Tak druhý pokus, snad nám dneska počasí vyjde. Trošku fouká vítr, ale jinak je pěkně. Pršet by mělo večer jenom trošičku, ale možná i zítra. Koupili jsme nový odprdelníky gelový, aby se nám líbilo. Tisíce kilometrů. Tak jsme na raní. Stavíme se u kamaráda z Dendy zase na oběd. A pak pojedeme dál. Jsme tady brzo. Jsme se byli podívat na střelnici na Zdendu, to je ten hospodský, kde jsme se byli najíst, pan majitel, jak střílí, a teď pokračujeme dál, směr Zlatník, přes pár vesniček. Mišta se úplně bojí, ale jak se mu klepou kolen, jo, nebojí, on má úplně, no, nohy ho bolej, co je, taky jsme se našlapali, to byl kopec tady nahoru, co je. Nebej toho motoru, tak umřem. Tit. A jedem. Jsme v Lužicích, u rybníčku. Tady chvilku zaparkujeme, odpočinem si. A pojedeme dál. Teď jsme v Obrnicích, šli jsme si nakoupit něco k jídlu, nějaký pivko na večer. Už jsme skoro
po Zlatníkem, takže to už je jenom kousíček. No, jsme skoro na místě. Už je to jenom pár set metrů. Tak jsme dorazili do té džungle pod Zlatník. Fouká vítr jako blázen, snad nebudou padat větve. Ale hamaky postavíme až večer, kolem 6 by se to mělo uklidnit. Už je to tady všechno pěkně zarostlý, tyjo. Jak v pralese, tyjo. Ano, nikdo se tady o to nestará. Mám rukavice, tak to tady vyškubem kolem ohniště. Musím se podívat tam na vodu. Vodička teče. Tady se budou chladit piva. Máme sojera, takže můžeme přefiltrovat vodu na kávu zítra ráno. Nebo ještě dneska večer. Paráda. Tady hezky vyčistili cestičku k vodě. Tady kolem altánku. Hned to vypadá líp zase. Tady už máme postavený spaní. No. Ohniště jsem taky pěkně vyčistil, když pišta chrupkal. Mám zase ponoční. Zase máš ponoční. Máš furt ponoční. Je to tady hezký, no, jinak docela zarostlý. Kdyby se tady posekalo, hned by tady bylo krásně, ale kdo by to sekal, že jo? I ta vrba pěkná rozpůlená. Doufám, že na mě nepadne ta větev, veliká suchá tady. Ne, vítr přestal foukat, tak je to dobrý. Děláme vohýnek, opečem si buřtíky. Já jsem teda sehnal jenom slabý párky u Vietnamců tady. Ale to nevadí, taky se to dá sníst. Tyhle ty od Peacocku, 85% masa, to je dobré, ale jsou slíkací, jo. Myslím to opět s tou šlupkou. Ta z té pišta našel střep, samý střepy. Co máš dobrýho? Takový finfulín, co ty máš? To ani nesníš. Ty klobásky. Tlož, jo. Potravný. Já taky chci páčky. Nevadí. Tak uděláme hovínek.
My to tady máme zbalený, popojedeme dál. Dneska pojedeme na Beránka ještě přes noc. Když to už tamhle valí nahoru z kole. No, tady jsme to uklidili. Oheň uhasili. Letadlo lítá, slunce svítí, je krásně, dneska bude hic. Valíme, zatěl. Tak jsme se přemístili na Beránka. Je pěkný dusno, udělalo se pěkný hic. A taky se na nás žene prý nějaká bouřka. Tam už se ženou mraky, tak uvidíme, jak hrozný to bude. Chceme si opět kuřátko, snad tam to neuhasí oheň. Neuhasí, mám dřevo. A jo, jsme zachráněni, má dřevo. Už nám tady hřmí, začalo pěkně pršet, zrovna jsme natáhali nějaký dřevo, že nám to zmokne, ale máme když tak kouzlo a březovou kůru. Kolo přikrytý, pišta taky pod hamace, teda pod střížkou. Počkáme, až to přejde, uvidíme, no. Ale jakože slivák pěkný. Tak jsme rozdělali ohýnek a uvidíme, když začne znova chcát, tak snad to nějak udržíme. Aspoň to žhaví, aby tam bylo. Chceme dělat kuřátku. Když už tam mám záběr, tak vám ukážu, jaký jsme udělali hmyzí hotel. Ještě tam narvem pár polínek a hlavně navrtáme ještě víc dírek. Chcípla nám baterka v akuvrtačce, tak jsme toho moc nenavrtali, ale nevypadá to špatně, co? Ještě to poupravíme. Hlásí ještě deště, tak snad se nám mezi tím podaří to kuřátko dopíct. Takhle otevřený by to mělo být rychlejší, takže už mi klučí břiše. Jo. Jo, to je jak bouřka. No, opečem a pak může chcát jak chce, skoháme se pod plachtu a budeme odpočívat. Nám leze sluníčko, když dneska ho moc nebude. Celý večer nám pršelo, tak jsme byli skovaný pod plachtama,
Jedli jsme kuře. Ale jinak v pohodě. Tak to zabalíme a pojedem dom. Tak jsme zbalení. Balíme domů.